Tyjo, to je ale auťák. Kde jsi ho vzal? Naskoč, baby, vyrážíme. Jo, koukej, tahle trouba umí skvělé jídlo a spotřebuje málo energie. Když spotřebuje málo energie, tak chrání životní prostředí, viď? No jasně. A koukej, do téhle ledničky se tolik vejde a taky spotřebuje málo energie. Takže je taky ekologická? Chytrá holka. Zakoupíte v prodejnách Planeo Elektro.